předposlední do boxů Aido a právě desítka Vévoda jako poslední za startovním zařízením. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl sedmý dostih dnešního programu, co na webu jezdecká inzerce.cz. Handicap čtvrté kategorie na 1800 metrů odstartován. Aido měl rychlý start, podobně jako AZ Trefil, a právě AZ Trefil společně s Charming Camou se teď ujímají vedení. Na třetí pozici začal Aido, teď už je tam spolu s ním Vévoda a středem dráhy také Lysian Argent. Dále následuje šestá Nirvana, na sedmé pozici pak Last Opera Song. Na osmé následuje Mokafix, devátá je Valmorella, pole uzavírá Marčanech. Aktéři v polovině protilehlé roviny do cíle 1400 metrů, tempo dostihu diktuje pod Vendolou Korečkovou a zde Trefil na druhou pozici posílá Petr Forest z Mějšku Vévodu a třetí je tam na bariéře Charming Emma. To je vedoucí trojce, zhruba dvě, tři délky za nimi na čtvrté pozici následuje Lysian Argent, za ním potom na páté příčce Mokafix. To už jsme na konci protilehlé roviny, do cíle zbývá 1 kilometr, koně nabíhají do Lahovického oblouku, s Mokafixem je tam také Last Opera, respektive Nirvana, zatímco Last Opera Song je sedmá, na osmé pozici stále Aido, na deváté Valmorel a za polem Marčanech. Polovina Lahovického oblouku, 800 metrů do cíle, opticky teď vpředu, vnější stopou Vévoda, ale pod ním na bariéře je tam Charming Emma, na třetí pozici pak následuje Lysian Argent. Koně budou točit do cílové roviny a zde Trefil ten opustil tu vedoucí trojici za poslední pozici na konci pole stále Marčanech. Pětistovka do cíle, koně ve finiši, vyrovnává se to po celé šířce dráhy. V čele stále středem dráhy Vévoda, spolu s ním je tam také Mokafix, který se teď dostal dopředu. Vévoda se naopak propadl, dále za Mokafixem nastupuje Nirvana a za ní Last Opera Song. Vnitřní stopou pak favoritka Valmorel. Posledních 200 metrů do cíle. Mokafix v čele, ale Valmorel má rychlost stejně jako středem dráhy Nirvana. Za nimi potom Charming Emma s Last Opera Song. Nicméně Mokafix stále drží vedoucí pozici. Civil Fox míří k prvnímu pražskému vítězství, ale pozor, je tam Nirvana. Bude to Mokafix nebo Nirvana? Mokafix první, Nirvana druhá, třetí Valmorel, čtvrtá Marčanech nakonec a pátá Charming Emma. Marčanech, která cválala celou dobu za polem, nakonec finišem stihla čtvrté místo a odsunula na páté místo Charming Emu. Viděli jsme sedmý dostih dnešního dne, cenu webu jezdecká inzerce.cz. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 8 Mokafix s jockeykou Sybil Vogt.